Vážení televizní diváci, Berenika Kohoutová půjde za chvíli zpívat, pak se může jít kouknout s někým na film, dokoupí popcorn a tak dále. A teď z ní bude Sam Smith! Je škoda, že nemohla přijet Berenika. Jsem to rozmyslený. Máme tady Kohouta. Berenika Kohoutová jako Sam Smith! Nech to. Sam Smith měl tu čest, že naspíval písničku k titulkům zatím posledního Bonda. Vlastně naspívat písničku k Bondovce, to je ve světě zase takový jako jeden z absolutních vrcholů, jo. Tohle štěstí měli třeba jenom Paul McCartney, nebo Tina Turner, nevím, Garbage, Duran, Adele, jo, a Sam Smith. Prostě to taky nemáme k tomu český ekvivalent, jo. Myslím, že jediná naše písnička na oslavu českého agenta, na kterou jsem si vzpomněl, je Sláva těch chlapíků statečný, že jo. O agentovi STB, kapitánu Minaříkovi. Ale tak dobře, ne tak... Nemáme jako ekvivalent k Bondovkám, ale tak to je jedno, přece jsou tady jiný žánry, že jo? Jsou tady seriály, že jo? Třeba Ordinace je tady. Proč nemít každý rok jako novou hitovku, že jo? Podtitulky, že jo? Každý tý sezóny, že jo? Navíc ta Ordinace nabízí hrozně
jako variací a témat, že jo, můžete mít romantický, že jo, jako takový tklivý třeba ploužák o mrtvici, jo, nebo naopak třeba našlapanou taneční pecku o totální endoprotéze. Pobavil se na vlastně. Se mi stalo za 44 dílů poprvé, jsem pobavil sám sebe. Tak jo. Já si furt představuju tu endoprotézu. Promiň, Janku, to s tím nemá nic společného. To, jak Sam Smith zachází s tím falzetem, to je něco jako úplně nevídaného. A celá ta písnička, ty to nech, celá ta písnička je zaspívaná ve falzetu, tam v plném hlase nedá skoro nic. Jo. A tak jsem hrozně, jsem byl zvědavej na to, jak s tím naložíš. A naložila jsi s tím úplně fantasticky. Díky. Děkuju. Děkujeme. Jani. Bereniko, děkujem. A já, to bylo tak čisté a tak dojímavé, naozaj krásné. Já jsem teda viděla ten videoklip, na mě až moc melodramaticky působil. Mě taky. A upřímně zase asi tebe jsem tak nějak verila viac. Prostě bylo to autentickejšie v tom prejave. On teda jako nepochybně úžasný zpěvák, ale to byla čistota, krásná. Děkuji moc. No vidíš. No, to je, co? Jakube? Sam Smith, možná v současnosti jeden ze tří úplně největších hlasů na světě. Člověče, já myslím, on má ten hlas tak vysoko, že možná i pro holky těžký to zpívat. Já, ty jsi mluvil o tým jako Bondovce, já miluju tu píseň, to je Writings on the Wall. Já jsem si to zkoušel zpívat v autě, ono to nejde zaspívat. To je hrozně, to je tak vysoko, že to ani nejde ani ukázat. A ty si tady tu jeho druhou píseň, která je též jako světová. Počkej, ale kdyby si se trochu snažil, mohl bys si nám to ukázat. Já bych to taky chtěla. No, já taky. On the writings on the wall. No, prosím. Je tam potenciál. Až to nejde. Je tam potentát, samozřejmě. A to i Sokol dneska zabral, se bojí, že bys musel dole, tak dneska trošičku do toho šlápnul. Všichni pojedeš do Sýrie. Výborně, krásně. Děkuji moc. Berenika Kohoutová jako Sam Smith. Děkuju. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.